Time Cop je hra na SNES. Já v tom názvu pořád vidím Robocopa, takže to bude určitě něco jiného. Uvidíme co. Ale zatím to vypadá plynulé. Pěkně. Furt to vypadá robokopácky. Z roku 95, to je nová hra. Ne, já jsem nechtěl dát start, já jsem chtěl ještě option. To dáme příště, no. Počkat, co to? Jo, já jsem to neodmáčk, to hraje samo. Aha. Teď jsem, asi zrovna v tu chvíli, co jsem zmáčknul start, tak se odmáčklo demo. Takže já se podívám tady. Takže máme tady skákání, střílení, mlácení, kopání. A ježiš. Čtyři tlačítka. To po mně nechtějte. Muzika, zvuky. A tato hra není. No. Ne, já teda radši trošku potišejc. Teďka neslyším nic. Haló? No, uvidíme. No ale co s tím? Tohle je teda nic, no. Takže zpátky a start. No, ještě jsem se mohl podívat, kde mám ty další dvě tlačítka, protože tady mám připravený jen dvě. A tady máme nějaký příběh. No jasně, ono to nejede až nahoru, takže už ani to nestínu od začátku. Jsem aspoň čekal, že když už to nepůjde pauznout ty titulky, takže to pojede aspoň úplně až nahoru. On to zmizí. No já to nechám dojet, protože kdyby náhodou tam bylo nějaký video půlhodinový, abych ho... Ano, neodmáčk. No, něco tam je. Nějaký šílenec, to bude asi záporák. Nějaký experiment. To asi on vyvinul nějaký experiment. Poslední člověk, který mu bylo dovoleno jít nebo cestovat časem. Aha, to je proto asi tajemko. Takže já jsem cestoval časem někam a něco tam budu řešit, jo. A nebo on. No, uvidíme. To je pěkná grafika. A ještě se to animuje. Takže level 1, Washington part 1. Část první. Ježíš to... Šimaria, to vypadá jak Prince of Persia. Akorát, že to vypadá jinak. No počkat. Je to na čas, ale ne. Takže první tlačítko je kopání, strašně pomalý teda, to zmáčknu on za půl hodiny, je teprve kopne. Druhý tlačítko je skákání, jo, to je normální. A potom, tady to je střílení, samozřejmě. Už mám jenom tři náboje. A tamhle mám ještě nějakou bombu. Tohle je mlácení. Mezeník je bomba. Aha, tady jsem všechno vyházel, už mám jenom tři střely. A můžu to teda zkusit. Tady zbruslím dolů. Čekám tohle, ne. To mlácení je aspoň rychlý, já si to musím předělat ty prsty. Zkusím mlácení, proč tady někdo chodí? Já tam chci, tam něco je? Nějaká bomba. Hele, dveře. Dobře. A nahoru zalezu. Nezalezu. To se tady odvírá jenom tak, jako, že je to pozadí a nedá se tam zalíst. Asi to je jenom tak. Takže já jdu dál teda, tady mě to ožehlo. Co, šipka dolů? Ne, počkat. Ne! Pěstivka. Vmátím ho. Doufám, že mě to nerozlisuje mě to, ale mě zabije. No a jsem usměl, že tak pomalu utočí s tou zbraní. Pif. A stejně mě trefil. Ne, já furt někam padám, to tam je zase nějaká věc. Počkej, skákání, no tak teďka už mám chaos v těch tlačítkách. Já si to budu muset přidat na gamepad, asi všechno.
On jí plácnul. On jí kopnul. Co mi ještě provede? A jak už nic. No, toto jsem se vůbec nemusel teda. A tam ani nepropadnu, já musím jít tudy normálně. Takže já ho tam nechám. Já budu předpokládám, že tam nic nebude. Ne. Au. To je prd. Čekaj, já můžu zastřelit, ještě mám dva náboje. On neumřel, já jsem myslel, že hned umře. To chci, to srdce, ježišimaria. No, už mi to asi zmizlo. A jdu pryč. To není dobrý, to ovládání. Co se to děje? Au. A sakra, tak tady bude největší problém s tím ovládáním. Dobře, takže to byla jenom taková zkouška, teďka. To nejde, tady to, já si tam snad budu muset zapojit ovládáč, protože tady... Ale to mi nepomůže, že jo, to ovládání je stejně takový rozebíhací. A ono, když běžím kousek, tak to jde. A když běžím dál a chci zatočit, tak on tady udělá tenhle ten princovský zábrst, bych to nazval. Tam jsem měl asi skočit nahoru. Ne, neměl. Tam můžu, tam nic nebylo. Ale tady jsem nebyl. Když mě počkat, tímhle se střílí, tak já ho zastřelím radši. Dvě rány je po něm. Tady něco bude určitě. Já to viděl, já to ale viděl, že tam je. Kolik ran do něj musím dát? Au. Já chci tam nahoru. Jsem s tebou, jsem ještě neskončil. Tak když už jsem tady, tak se tam asi podívám. Ne, nahoru jsem chtěl. A nebo mám jít prostě dál. Bude mnohem víc práce se dostat zase nahoru. Já půjdu radši dál, jsem chtěl se podívat. Zase jinám. Já jdu pořád jinám, než chci vlastně. Takovou dlouhou haxnu natahuje. Tak, nic mi nedal. Já ho zabiju, aby mi něco dal. Au. Srdce. Jo, takže tady propadnu, zase ho zabiju. Tam teď jeden. Jak to? Teď utočím rychle. On prostě... To nezajímá. Tady zase sešup. Dobře, tak jo. No, tamhle byla ta bomba. Exit. Hele. Hotovo. No, to zajímavé. Tak jo. Pořád level 1, ale část druhá, ale jsem nestihl přečíst, co tam bylo. To je nějaká bedna, můžu ji zničit. Aha, zajímavý. Hejtach. Ten jel dlouho. Co má tohle znamenat? Že tady vybouchne zeď. Asi někdo to tady ostřeluje, nebo co? Hej, on mi dává životnost, tak úplně nechci. To teda rozkopu. Ježíš, zase díra. Já to vždycky vidím, ale už jsem na tom. No. Tak pomalej útok, ale přesto je to tak rychlý, že mě to sejme. Dveře, tohle to potřebuji rozmátit. Tam něco, no to je víta. Myslím, že tady něco spadlo a on tady jezdí víta. No dál to nevede, takže teďka to začíná být horší. Mám jít nahoru? Já bych řekl, že ne. Že tady to bude takový bludiště, jo. Ne, díra. Ještě mi to ubralo, že jo. Přátelé se tady budou asi objevovat furt dokola, se mi zdá. Tudy nevylezu, no jasně. Takže tohle je takový to místo, kam vždycky spadnu a budu se odsaď muset dostávat. A jeho schodit nemůžu. Tohle to mám asi přeskočit. Ano, tak to je paráda. Takže znova. Takže tady skejsnu na celý zbytek hry. Tohle krásně přeskočím, nic ty budou vyvat furt. Nic už mi nebudou dávat, ano, taky známé. Tak, takže sem nechci. To je parchant. Mě sem schodí. Ale normálně bych tě už nezabíjel, protože vím, že mi nic nedáš, ale ještě tomu nevěřím. Aha, dá, takže je to náhodně. Ve vzduchu můžu ovládat skákání, zajímavý, to bych nečekal od takovýhle hry. Ježíš, jsem se o tak lek.
Ježiši Kriste. On mě tě zabije. Ačkat, já ho zastřelím. S nějakým tlačítkem z těch 10 se to dělá. Aha, dobrý. Radši ho zabiju. Tak, žiju. A tady je zase nějaký, nějaká šikmina. Úplně nevím, jestli tam chci. Dolů asi nechci. Tady je výtah, tam chci. Ne, díra! Další díra. Tak já jdu tudy. Bude bezpečnější. Ale tam něco je. Já mám ještě tu bombu, jsem ještě nevyužil. Jsem to sebral a co? Vypadá to, že mi to dalo náboje. Masakra. Ne, zastav se tak. A zabít tak. Tamhle díra, a když tam spadnu, tak ono mi to ubere, ale. Že bych tady spadnul normálně. Co je? To mi taky ubralo. Aha. No, takže teď si to přečtu. Tech 2005. Ono se nepomohlo jako popis mise. A já jsem to zničil minule i jinak, tu bednu. No, nevadí. Takže sjedu. Tady sjedu taky. Ne, tam jsem nechtěl, když už jsem tady, tak spadnu. Kolik mám? 6 nábojů. Devět nábojů. Dobře. No, tam je nepřítel. No, teda zastřelím. Ze zadu do krku. To považuji za čestný útok, tohleto. Tohle tady nechám. Ježiš. Tohle díra, já chci pryč. Já vás stejím. No. Nechtěl jsem ho zabít, toho prvního, ale když jsem si už splet ty tlačítka, tak to odnesno. Když nejde. Tak, rychle pryč. Tady bude nekonečno. To musíme rozbít. Nebo nemusím. Hele, ono to něco vypadlo. Exit. Uf. Tolik jsem měl času ještě dost. Pořád level 1. Part 3. Se nemůžu? Ne. Něco jsem sebral. Bombu. To je bomba. Jak je to možný? On je tak strašně pomalej s tou zbraní, ale já přesto nestihnu týct. Uhnout, sehnout se. A to je protože já dělám tu pěsťovku a během toho, co dělám pěsťovku, to on musí dodělat, než se schejbne. To asi proto. Nahoře jsou náboje, já mám zase 6 nábojů, takže mi to dává vždycky nový do další mise, to je dobrý. Tohle ale není dobrý, že mě tady takhle obklíčili. Čau. Aha. Radši pryč. Co je zase tohle? Co to je? To se mi nelíbí, jdi pryč. Nevím, co to tady vymýšlí. Radši jdu pryč. A doprčit, zbytečně jsem vystřelil. Tak. Ne. Já nevím, jak ho mám zničit. Takhle. Kopačkou. Ale on když nemám náboje, tak on vytasí zbraň. Vypadalo, že ho to taky zranilo. Já nevím, co mi to nezdá.
schodí dolů. Tady jsem nebyl. Radši to projdu. Dobrý, ještě. Mě sleduje ten robot. Já si skopnu. Tohle si vemu nejdřív. Dvě rány je tu, hej. Nevím, co dělá, ale radši se ho bojím. Jen tak tam nebude. Plamen mě požehnul. Musím si nahoru teda, no. Doufám, že jdu dobře, že nejdu asi někam zpátky, úplně na začátek. Vyřeším takhle. Máme to. Si dám, že jdu někam na začátek. Moc se mi to nechce zlíbit. Takže asi tenhle ten. Můžu nějak ve vzduchu kopat. Hezky. Jau. No, dobrý no. To bylo nejlepší. Kde je tady výtah nahoru? Můžu přeskočit, ať se tady s ním nemůžu. No. Takže mě tady zabijete. No, vlastně. Game over, už jsem byl skoro na konci hry, sakra. Se můžu připojit. Až příště. Protože na začátku jsem zbytečně... Ne. Neudělal jsem zbytečně nic. No, znova. Jenže tyhle ty čtyři tlačítka, to je problém. Tohle odmáčknu. Tu bombu jsem mohl hodit, no jo, ta by mě zachránila, je, to mě nenapadlo. To je zrovna tak po ruce, na mezerníku. Zmácení, skákání, to je to nejdůležitější, a potom ještě střílení, když tak. Tak. Tu, hej, já jdu teda dolů doprava teď. Jsem to neubrzdil, no. A sakra. No, kdybych nemusel utíkat před tím blbcem, tak bych si tam mohl vzít náboje. Zase tady se sklouznu. A exit. A jo, tohle to zvládám. Pohodička. Doplní mi to životnost, jo. Všechno mi to doplňuje. Na mě hodný. Já jsem životnost před poslední nulou. A teďka? Mám plno. Za nulou. Tady musím kopačku. Tak. A sakra. Mě to tady děsí, tyhle ty výbuchy. Kruci, ale to zkusím takhle jít sem. Ne, není hodný. Tak je to neoblbné. Se to zpomaluje, to nestíhá, tam byla díra, tam nechci. Sem, tak. Tak si vystřel, jinak nedáš pokoj. On mě ještě plácnul. Já jsem si nestihl podívat, co tam je, zase nekonečno nepřátel, sakra, proč mi tohle to dělají. A sakra, hele exit, no jsem přesně chtěl vlastně. No a teďka jsem v tom levelu, kde jsem skončil, že jo. Jsem tam nějak rychle, ne? To mě ale nechci zdát. Part 3. Čekal, ještě jsem neskoušel start. Kdyby mi to dalo třeba nějakou mapu, no? Prdlajs. To mám přeskočit, ale taky z toho něco může být. Životnost. Teď bych potřeboval životnost. Tak. Moje přání se vyplnilo. No hele, nemusíš mi tu nohu. To mám zkoušet já, když jsem brzdil. Já jdu furt doprava, teďka teda nahoru. Čekáte, já ho skopnu.
A? Vyskočím a kopnu. Vyskočím, ne. Moc tlačítek na mě tohleto. Na klávesnici vedle sebe. Kdyby to bylo na gamepadu, tak by to šlo. Proč se otočil? On nemůže stát úplně na kraji, automaticky se otočí. Tak ho nabiju. Dva. Já se skopnu dolů, že jo? Tady bych propad. Počkej. Vyskočit a kopnout. Nechám ho bejt. Nabuje. Je, využiju, dokud mám. Zničíme bednu, nebo co to je. Tady ty propadla se mi ale vůbec nelíbí, to mě hodí zase úplně na začátek, že jo. Jsem celou dobu šel doprava, mě to schodí. Pro mě viděl, a myslel, že když jsem tady, takže mě nevidí. Honem nahoru. To zmizí. Uf, těsno. To bylo natěsno, ale... Je úplně nutný, aby to tak rychle mizelo. No ježiš. Skok, kop. No, dobrý. No, chci vidět, až někde budu potřebovat zase přeskočit díru, co to je. Já hodím bombu. Byl ale určitě úplně normální nepřítel. Že bych chtěl přeskočit díru a spletu si tlačítka a nevyskočím. Na to čekám, až se to stane, protože vím, že se to stane. Plnění životnosti. Plnění nábojů. Uf, sejmul jsem ho. Ježíš, zase všude ty propadla. 4 náboje, takže dobře, zabijem. Mám 10 sekund. Jsou normální, 10 sekund. Bombu, ne, tam byl určitě exit, kdybych šel takhle furt. Tak bych to stejně nestihl, i kdyby tam na konci byl exit. No tak to... Zbláznili, ne? No, takže ještě ke všemu musím spěchat. Takže budu... to přeskakovat, abych se tady s nima nezdržoval. To jde dost blbě, ale jde to, no. To mi nebožehlo. Sakra, tenhle ten... Ježišmarja. Dobrý. Našlu na ně. A sakra. No, tak všechno, co jsem ušetřil za čas, tak už zase nemám. Ježiš, ono mě to nenasadilo. Nasaďte mě. Není místo. Takhle přeskočíme, sebereme. Zabijeme. Rychle pryč. Ještě to padáš po chvilce. To bych mohl rozkopat. Třeba to bude životnost. Dobrý. Se to moc nepřidá, ale lepší než nic. Nic mi nedal. Mám 2 minuty. Bych možná se tady mohl trošku je tady vykuchat. Oni vykuchají mě taky, taky možný životnost. A tady je tenhle ten parchant. Vidím bombu. On asi nebude těžký, stačí k němu přijít a sejmout ho, když nestřílí zrovna. Ježiši Maria, no jasně, o 2 patra dolů a teď nevím kam, asi sem. No tak teďka už to stihnout nemůžu. Zkusím zase rychlovku.
zkusím. To musí mít trošku místa. Jsem vůbec nešel doprava. Jak to, že mě to... Ono jak to bouchne, tak mě to ještě zraní, jo. Tohle. Ale jak jsem byl na kraji, tak on se sám otočil a jde to vyrovnat. No, tak dejte mi výtah. Já stejně si myslím, že ani teď bych to nestihl, kdybych už nespadl. 50 sekund. No tak to je dobrý teda. Tak si tady pro srandu králíkům hodíme bombu. A teďka se můžu nechat zabít, protože to mě zabije, že jo. Tady mě to upeče. 30 sekund, to už nemám šanci vlíst. Tak znova. No, tak to bude horší, teda ten level. Tady to vlastně nemusím riskovat, tady to všechno přeskáču, abych nabral čas. Úplně jednoduchý to přeskakování není. Já se u mě dost zasekávám. Musí jít proti mně, abych měl šanci ho přeskočit. Zase mi to zkazil on. On šel automaticky na druhou stranu zase, že byl někde na kraji. Zeb se bál, tak mi sebral ovládání a jde prostě na druhou stranu. Au, toho jsem tam vůbec neviděl, jak je zamaskovaný v tom pozadí. No tak tohle, teda to je peklo. Tady už začínám mít pocit, jako u těch her, kde vždycky někam lezu půl hodiny nahoru a pak spadnu až úplně na začátek. Snad budu dělat čárky. V kolika hrách to je, protože to už je aspoň... No teď mě zabijou normálně. To už je aspoň pátá hra, kde je tohle to je. Cože? To mám jenom dva životy. Připojit. No tady je to ještě horší. Jo. Tady musím chodit jako doprava, doleva a pak mě skopne dolů. Že nemůžu jít přímo nahoru. No, s tebou se tady párat nebudu. Neskoušejte po mně střílet. Jako normálně bych ho třeba zbil. Převlík se, abych byl taky bílej. On to tady zabije. A nemusel s nima bojovat, mě nepoznali. Asi nepřežiju jen tak. Náboje. Protože chcíp na jednu ránu, to nevím teda. Možná jsem ho strčil do toho propadla. A nevím, jestli by to na něj mělo mít nějaký vliv. No, 4 náboje, to znamená 2 dokážu zabít. Dobře. Ježiši. Já se nepřežiju, i kdybych se tam dostal. Mě odprásk. Tím pomalým mířením piv a je po mně. Já to mám za to, že jsem se mu smál na začátku. Prčic, tady zase nemám připravený skákání. Tak tohle je teda pekelný level. No zrovna to vypadalo tak pěkně všechno. Ach, no to je škoda. Prčic, no co tady mám dělat asi v rohu? No, zase. Zabiju. Tady je zase tenhle ten blbou. Já nemůžu najít tlačítko na střílení. On vyskočí 3 km do vzduchu nad něj, jo. A než konečně kopne, tak už je po něm, protože mě mezi tím zabije. No tak... Já to vidím tak, že ty pokusy jsou čím dál horší.
No protože předtím jsem šel pomalu. Au, nestříleli mi do zad. Jenže mi došel čas. Se tohleto. Počkej, až přijde. Skočím do zad, zbiju ho. Já nevím, jestli mám tak pomalý reakce, nebo nedokážu se schejbnout před tou jeho pomalou zbraní. Zbiju, ne, teď tlačítka blbě. No, on jde takhle... Umí hlavy, že na ní nedošáhnu. Nemůžu ho podlíct skoro ani. Mohl bych mohl zničit, tady by mohla být životnost. A teďka mám zrovna plno. Tam naštěstí tam nebylo, no. Je to dobrý. No vlastně, on vidí, že na ní skáču. Už nejde jeden. Či budu zabít, tak bude někde ten kulometčík, ne? Jsem už kungfista úplnej. Tady. No mi ubývá čas. 4 rány to vyžaduje. To požehlo. Už myslel, že je po něm. A rychle nahoru. To nebylo chytrý. A tohle bylo ještě horší. A teď už to nemůžu přece stihnout. Kdyby to tady aspoň bylo vymlácený, tak bych to ještě chápal, že to stihnout můžu. A když jsou tady všichni zase znova, tak to asi těžko. Pořád držím doleva a on si tam chodí, jak se mu zachce. Radši, kolik mám hodně nábojů docela. Budu muset využít. Protože podle mě to stejně už nestihnu. Kdyby to stačila jedna rána, to je divný. Nebyl to taky, druhou jsem vystřelil úplně zbytečně, takže teďka už aspoň nemám a nemusím to řešit. Ale mám ještě 2 bomby. Nejhorší, co se mohlo stát. Hodit bombu, takže ji vyplejtvat a ještě spadnout na začátek. Ona taky se hází půl hodiny, to zmáčknu a to půl hodiny tam kreslí výbuch. Až potom to teprve všechny zabije. No, ale už vím, mám ji hodit předem a pak tam teprve jí, když už nemám náboje, že jo. Nějaký napadlo, až když už jsem tam byl. To mě napadlo teda předem, ale pozdě. Protože už jsem byl rozhodnutý, že tam skáču. Lebnu. Další připojení. Já se nedostanu z prvního levelu, no to teda ne. To teda narazili. Part 3, to bude poslední part. Takže jdeme na to. Tady všechno přeskáču v klídku. Vlastně jsem zbytečně vystřelil, ale to nevadí. Nebudeš tak dlouho štát, až tě tady zmasakru, pojď sem. Říkám, pojď sem, ne, mlaď mě. Vůbec se neposlouchají dneska ty nepřátelé. To nejsem zvyklý. Ta grafika tady je teda hodně nepřehledná. Pojď. Životnost mi spadla dolů, radši jsem tam nešel, nebo by to bylo ještě horší. Tohle radši zastřelím. Skočím, tohle jsem měl taky zastřelit, protože ten je tady u kraje. Tohle přeskočím, jestli tady někdo bude. Když on se bojí a jde zpátky i... No, teď jsem to úplně vyplejtval. On chodí zpátky, i když tam je jenom díra. Jako, ještě není děravá ta díra. Se stejně bojí. Možná
bude rychlejší, no rychlejší to nebude. Nikdy jsem neviděl tak pomalý útoky a ještě, aby mě to trefovalo. Minuta 40. To je přesně ono, jak já nemůžu zabrzdit, protože on začne hodinu brzdí, zastaví se na té díře, tam se otáčí. Ne. Bude asi tenhle, no to už stejně v životě nestihnu, ani kdybych měl nekonečnou nábojů, že jo. Navíc tady je ten horší. Tady je málo místa, ale on se tady takhle blbě zastavil. Chtěl se nemám životnost, že jo, radši se tam ani nedívám, ještě mám. Vystřelím poslední náboj. Mě tam přehodil. Mě to už smaží. Nemůžu čekat. A nemůžu ani běžet, protože kolik mám času? 45 sekund, no. Tady jsem měl hodit bombu, si myslím. Jak jsem si to minule řekl. Mě tady zabije dělo. Dobře, takže tam hodím bombu a pak tam bude dělo. Dával jsem dolů, on je to prostě pomalý. Nahoru, tohle tam udělej. Tohle tam nechám tohle zadu. Ježišmarja, on než se otočí. Dobrý. Opravdu někdo z těch vývojářů se díval na prince, chtěl to taky udělat, no. Neskopávej mě dolů, ani na to nemyslím. Musím zabít. Tak, to mělo být v pohodě. Ne, nebude to v pohodě. Asi tohle to teda rozbiju, když už jsem tady. Životnost nějaká. Co je? Mě to tady opálilo. Zabito. No, stačila jedna rána. Asi tenhle ten neviditelný robot. Tak pojď. On chodí, jak když nechodí. No, mám nula životnosti zase. Teď zabiju ještě tohle. Hodím bombu, když já měl neměl, dobrý. A se odečte hned, ale bouchne za půl hodiny. Jo. Ne, dobře, pryč. Tak, tady hodím bombu. Tady bude robot. Zabitý, a tady nevím, co bude. Tady umřu. Nebo spadnu zase na začátek, to bude ještě lepší. Jak mám času? Minuta to už je tolik, jo. Už nemám náboje. Zabito. Exit mi dejte pro boha. Já nechci spadnout na začátek. Čas mi dali. Takže mám ještě víc času na to spadnout zase zpátky. Ježiš, další kulomet. Já nemám nic. To je nekonečný tohleto náboje. Ještě to vede zase dolů. Ještě tam spadnu. Zkusím jít sem. Nějak moc času mi dali, to se mi nechce líbit. Nelíbí. Vůbec nevím, kde jsem a kam mám jít. Co je tohle?
Nechte mě pryč, jdu pryč. Ne, tady, dolů, výtah. Tak. Zase čas, jo. Oni jsou normální, tu 3,5 minuty. Náboje. Tak jsem na tom ze životností docela blbě. 5 nábojů, ještě budu střílet. Ježiši, tohle tady nechci. Pryč. Mrtvej. Zničím. Zabiju. Dal jsem si to, snad jo. 0. Takže už mám zase jenom mlácení. Ten tady vymýšlí, ze zadu přišel. No, než to ubrzdí, tak mě nakopne. Já mám 0 životnosti. Tak to další level neuvidím. Prdnul mi. No tak to teda netuším, co tohle to má zbejt. Ještě žiju. A zase celý znova. To nejde. Kdo zabije první člověk? Vlastně. 3 rány do mě dá. Tak první dva levely byly jakž takž normální. Ale tohle. To je pekelná věc. Tak. Umlátím. Tohle zastřelím. Prčíc. Podběhnu. Radši ho zabiju, nebo tady budu týden. Nic mi to nedalo. Vládání je zkrátka zvláštní. No někdy ten skok, nebo až po chvíli ten skok můžu ovládat. Ale to už zase si myslím, že už ho ovládat nemůžu a pak teprve to začne fungovat. No, prostě divný. A tady hodím bombu. Se nedá. Jasně. Zabrzdi si. Tak tady potřebuji hodit bombu. Vím, že ho to zabilo. Samozřejmě, že ne. Nebo je to někdo další. Vlastně, jeho to nezabíjí mě, jo. Minuta 12. Schodí dolů, to je jasný. Dokud neseberu ten čas, tak mám furt šanci spadnout až dolů. 7 nábojů. Proč je budu zabít takhle, protože... No mě stejně sejmou, že jo? Jedna rána je po mně. No, jsme se zabili navzájem. Game over. No než jsem začal tohle poslední připojení, tak jsem byl odhodlanej k tomu, že se dostanu do dalšího levelu. Já to odhodlání jsem jaksi ztratil, protože jsem čekal, že tam nahoře už bude exit. On tam byl čas a pak tam byl ještě další čas. Zkusím to ještě jednou naposled. A přeskakovat, jestli je mám přeskakovat nebo ne. Když je přeskakuju, tak nemám životnost. Když je nepřeskakuju, tak
Zase nemám čas. Ale pár dva. O, pod vodou s nějakou mega ponorkou, ale. Tak to neuvidíme. To je jasný. Moc hratelný to asi nebude, když je ta ponorka přes půl obrazovky. Ale zajímavý to je. Takže ještě jednou. Tentokrát naposled. Tohle odmáčknu. Tak. Teď já doprava, potom doleva. A pak jsem tam, kde jsem byl. Sakra, dobrý. A nebo bych tady v těch levelech měl nazbírat, já nevím co, ale maximálně tak náboje by mi tady mohly pomoct. Jako do budoucna. Čekám, co chtěl jít sem, jo? Což tady spadnou. Zabiju ho, nebo se tady s ním párat pod tímhle parometem, nebo co to je. Já jsem někde úplně v podzemí, tady nemám být. Nebo jo, vede to tam tudy taky, já myslím, že ne. Jdu úplně na blbou stranu. No a někam to vede. Ale čas. Čas. Aha. Takže já jsem šel možná blbě potom. To je blbost. V tom třetím levelu jiná cesta snad, no byla tam nějaká cesta i na jinou stranu, no, ale to jsem si myslel, že bude slepý, když tohle vedlo tak daleko. Hlavně jsem nechtěl jít zpátky, kde bych propadl. Zase dolů. No, takže tady jsem si vzal nějaký čas, no, to je hezký. Jsem ale umřel. 12 nábojů. Možná se to tak má dělat, že tady si vyzbírám všechny náboje a podobně. No a pak ten třetí level jde projít líp. No, to by dávalo trošku smysl. No, tady padat nebudu, nechci se zranit. A sakra, tak budu padat tady. Jak to, že mě to sakra zraní, když tím nepropadnu, ale jenom to pode mnou začne praskat. Aby jo. Aha, zbytečně. No, tak kdybych to ubrzdil do hodiny třeba aspoň, tak by to bylo dobrý. Ale to je moc. Tady by měl být exit. Pode mnou ale vidím ještě nějakou cestu, takže asi ještě jednou dolů, sakra. A exit. Tak dobrý. No a jsem tam, kde jsem byl, no. Takže mám jít pomalu nebo rychle? Pomalu to nepůjde. Ale zkusím to ještě aspoň jednou pomalu. Nebo dole to přeskáču. A nevím. Všechny taktiky mi tady selžou. Tady dole je jediné místo, kde můžu pořádně nabrat čas, tak se tady nebudu zdržovat. A pomalu půjdu třeba nahoře. No. Tady bude ten neviditelný nepřítel, no, už si ho i pamatuju. Skočím nahoru, musím doprava skopnout ho. Tak, a teď to začne. No. Jsem přesně věděl. Jsem si říkal, mám ho se střelit nebo nemám. No tohle je nejlepší, já chci na kraj a se střelit ho, jenže ono mě to otočí, protože se bojí na kraji. Takže koukám přesně na opačnou stranu, než jsem chtěl. Tak rychle pryč. Nechám to být, já mám plnou životnost, ku podivu. Už ne.
Mně by stačila jedna rána, tak bych si taky mohl pamatovat. Aha, už nemám. Já na něj nedošáhnu, on na mě. Taky dobrý. Teď tady budu blbnout tady s tím. Dvě bomby. Nechtěl by si tu ruku zkrátit trochu. Musím hodit bombu. Tady bude kulomet. Mě zabije. Mám 0 životnosti, to je super. 0 nábojů. Životnost jsem si dobral. Co je tohleto za parchanta? Hodil jsem ještě bombu, včas jsem ji hodil, jenže ona než se hodí, pane bože, toto nemůže všechno bouchnout. A pak teprve z červena. No, zrovna mi to tak šlo. Vás tady nechci vlastně zabíjet, takže jdu pryč. No, jasně, aby si do mě nestřelil ještě. Když máš další ruce, tak ještě do mě budeš střílet zezadu. Tohle skopnu. To bych toho chtěl moc. Tak. No tohle jsem říkal, že to radši zastřelím. Já se schodí dolů. Tohle musím taky zastřelit. Tohle mě sejmulo. Zabiju. Tohle skopnu. Nic mi to nedá. Jeden náboj, ten se tady vyplejtvám. Vůbec mu to nevadí, že jsem ho střelil. No, aspoň, že mě vyléčil trošku. No, můžu skopnout jenom směrem dolů. Kecal. No protože on než vymotá ty nohy, tak se já jsem úplně ve výskoku nahoře, úplně nejvíš. Kdybych chtěl skopnout dřív, když letím nahoru, tak to nejde. Jsem kopal, jo, kdybyste to neviděli. Jsem věděl, že tam je, jsem ho viděl. Chtěl jsem šikmo skočit a skopnout ho. Já jsem si na to vzpomněl, už jsem dával dolů. Nic mi to nedalo. A zrak. A co, budou tam i ty kulomety? Doufám, že ne. Nejsou. A ten blbec tady bude. No, vyplejpám. Protože mě to otočí, tak vystřelím na druhou stranu. Jo. Tady, kde každá kůlka má cenu zlata. Aspoň jsem dal životnost. Tohle ten pytel jezdící, nevím, co to je. Nevím, jak to mám zabít. Zabijou oni mě? No. To se nedá, tohleto. Jak mám zabíjet ty pytle? Když nemám... Aha, já mám ještě útok tenhle ten. Co to je? To je kop? Pěstička na zemi nejde, ale kop jde. Dobrý, jo. Tak znova. Tentokrát mu to nevyšlo. Nevotáčej se. Ne,
tohle to je opravdu geniální nápad. No, takže mi tam spavnuli druhýho. A na tohle důležitýho už nemám poslední náboj. Takže mě skopne dolů veselé. No, naštěstí se tak nestalo. Tamhle oči rozkopu. No, je tam životnost, takže aspoň, že tak. Proč si já už myslel, že tam bude ten výtah? Ježíš, to jsem zase na začátku. No, můj bože, takže to teďka stejně už nestihnu, jo. Tady se ani nedá jít jinam, kde bych si sebral nějaký čas. Na ten výtah. No a tady bez nábojů a má náboje, ale. Nezabilo ho to. Ale žiju. Uvidíme, co se stane teď. A já ho tam schodit nemůžu a on mě tam schodit může. To je super. No tak teď už to vůbec nemůžu stihnout. Ani bych to nepřežil. No tady to je konečná. To nemá smysl. Tady pokoušet tisíckrát dokola. To bych musel polovinu toho mýho snažení věnovat tomu ovládání a bojovat s tím ovládáním a zbytek s tou hrou. Půjdu doprava, všechny přeskáču. Nahoře mám jeden pokus. I spadnu dolů, nemám čas. Vystřílím všechny náboje, tak už je to potom jenom o tom souboji s těma dlouhorukejma. Potom vylezu nahoru, půjdu doprava, na konci je dělo. Vylezu nahoru, půjdu doleva, tam je dělo. A pak jsem teprve dál, kde už nemůžu spadnout dolů. A to ještě zkusím. Abych se chtěl dostat do dalšího světa, nebo aspoň vědět, jestli tam part 4 nebo není, nebo jak. A když je tohle tak dlouhý level, tak tam bude určitě konečný. Nikdo mi ani nestřílí do zad, co se teda divím. Kde je tak, tady nevidím vůbec ty výtahy. Díra, si vždycky myslím, že už je to výtah. No, teď já jsem kopnul moc vysoko, takže no to netrefilo. Takže tohle zmasím, to je nějaký bonus. Tak, tohle musím zabít. Bych se musel otočit, že jo? Ne, on se mi bude otáčet do protisměru. To je opravdu geniální. Kdo tohle to vymyslel? No tady bude se znovu, skopne mě dolů. Já nevím, toto ty lidi nehrajou. Chci se otočit, abych do něj mohl útočit. Ne, on se lekne, že je tam díra, otočí se na druhou stranu. Jak to, že teď se nebojí, když jsem na kraji? Protože jsem tam nedošel, že tam rovnou jsem. A když tam dojdu, tak se otočím. To musím zabít. Nevím, kolik jsem měl náboru, musel jsem to risknout. Skopnu. Se splet tlačítka. A dělal jsem kopačku, kterou nemám šanci někoho trefit. Jo, než ji udělá. No a tady jsem myslel, že je výtah, takže tady už výtah není, tady ještě díra. Žádnou životnost. Ale plná životnost, pěkný. Kolik mám? Jeden náboj, sakra. Jau. No, mám minutu. Stačit. Se to zpomaluje. Náboje, tady budu muset házet tu bombu. Tady tady hodím.
řečeno. Teď mě to tak zmátlo to kopání dole, že jsem úplně zapomněl, co jsem chtěl dělat. Já jsem se bál těch pytlů. Oni tam nebyli. Takhle možná dají zabíjet bezpečně. To je sice hezký, že já nemám čas na nějaký bezpečný zabíjení 20 sekund. Pytel. Tak opravdu nevím už. Já jdu dolů. Jestli to... risknul jsem to, nula času. Risknul jsem to, jestli to vede zpátky nebo někam dál, že by tam mohl být ten čas. A ještě bych to mohl dát, ale vedlo to zpátky, takže... smůla. A ty pytle stejně nejdou skopnout? Tak já nevím, co to má znamená. To teda nevím, jako taktiku, jako... Použít tady na ty kopání se zdá jako být dobrý nápad. Ale co s těma pytlema, to teda nevím. Jasně. Půl hodiny předem vymotá nohu. Nula nábojů, tak se mi to líbí, aspoň nemusím řešit náboje. A vzít bych si je mohl. No je to pomalejší, protože on než... Jasně. Než to udělá. On než ke mně dojde po zásahu vždycky, tak to trvá. Já jsem ho nechtěl kopnout. By to... No jo, už ho vidím. Už jsem nedokázal zastavit. Ve vzduchu jsem sebral ještě lékárnu. Ježišmarja, ale já můžu zabít takhle dole. Slavný dělíčko. Bude můj nejpoužívanější útok kopání v sedě. Tady bude házení bomby. Ježišmarja, já to věděl, už jsem zase dával dolů. Ničeno, tak hele. Pojď a nech se zabít. Tak je to správně. Pytel. Zabil jsem pytel. Po první životě. Ne pro boha, nevstávat a nedávat kopačku. Jsem chtěl dát pěst. Pytel, já ho tam nechám. Nevím, kolik mám času, mě to nezajímá radši. Tak mám minuta, hele, času dost. A mám čas. A jsem dál. Teďka uvidíte, jak krásně umřu. Ale teďka už nejsem bezbraný proti pytlům. A tohle taky můžu zabít takhle hezky pohodlně. Jsem docela naživu. Dokonce mám i 10 nábojů. Tři minuty. Když teďka půjdu opatrně, tak možná budu ještě chvíli žít. Au. Masakra. A to nechám. Hele, tady byla bomba. Já věděl, že to bude slepý, když to jde zpátky. Sakra. Jsou ty plamenomety, ne? Někde. Ne, já chci pryč, takhle to chci dělat. Nechám ho bejt. Jak to, že se může? Tak, když už jsem tady, tak všechno rozsekám na hadry. No, nejdu tam, jdu dolů. Pytel. Chce mě bejt, musím mít tady klid chvíli. To je jak 3x zpomalený kung fu master
hracích automatech. Jedu dolů. Já nevím, jestli doleva nebo doprava. Počkat, vpravo jsem chodil, takže já bych šel doleva. Jdu doleva, nechom být. Čas, tak. A životnost, se hodí. Já, on zase brzdil místo, aby se schejbnul. Čekaj, když běžím a zastavím, tak to jde, ale když dám zpátky a pak se chci hned schejbnout, tak to nejde, protože brzdí. Vidím to nadějně. Jsem se lék. Někam jdu, tady jsem asi ještě nebyl. Mám 3 minuty. Takže to vypadá, že bude ještě dlouhý. Nech mě bejt. Jdu pryč. Pro boha, jak je ten level dlouhý. Nemůžete dát už exit. Tady bude nějaký boss, který mě zabije hned a půjdu zase celý znova. Žiju, čas mám. To jsou nějaké divné věci tohleto. 14 nábojů, to bych měl asi střílet. Ježíš, tady zase budu padat zpátky dolů, ne? To si ze mě dělají srandu. Proč mi tady dávají tolik nábojů? Vlastně, budu tady zase to samý, akorát že dál, no. Pryč. Necháme tady všechny bejt, tady by se mi povedlo skočit. Taková dálka, strašný. Zabito. To mám ještě náboje, doufám, že jo. Ještě 2, takže jednoho můžu zabít. Zabitej, takže teďka už budu zase kopat. Ale někam jsem došel. Minuta. Teďka zase doleva, no to je peklo. Pytel. A tady nechám. Nic mi to nedalo. 35 sekund. Čtyři kopance do něj. Někde jsem. Exit. Já to dokázal. Uf. A to je zaručeně poslední part. Teď budu v dalším světě, v ponorce někde. Level 1 furt, part 4, no tak to jde boss, ale. Jo. Proto to je nějak zajímavě. Já. Zaručeně boss někde tady ještě mezi nima chodí. A já si přeskočím, ať se podívám. Novej nepřítel. Nový všechno. Náboje tady sbírám hezky, to je sice pěkný. Další náboje. Není to doufám nekonečný, že je tady mám všechny jenom vymlátit. To asi jdu boss. Nebudu muset začít něco dělat, protože přesně tady nebudu mít náboje. Teda životnost. No náboje taky, no tam byla bomba. Já mám ještě jednu bombu. Mám plnou životnost, hele. Dobrý, takže já jdu dál. To je nějaký nekonečný level. Hele, co to? Já jsem do něčeho naset a jedu. To je to vozítko, jak tam bylo na začátku. Asi se přemístím v čase zase.
Co kdybych šel omylem na druhou stranu? A už jsem začínal mít podezření, že chodím furt dokola. Že to je nekonečný, že mám jenom zabíjet nebo něco. No konečně jsem se dostal dál. No jo, jdu do oceánu. A já půjdu za ním v té ponorce přes půlku v obrazu. Doufám, že hned nezebnu, aspoň dvakrát si tak můžu vystřelit. Level 2, part 1. Ježiš, já nejsem v ponorce. Je to hezký. A jak se to vlní celý obraz? Kromě mě teda, já se nevlním. Já se tady jenom koukám, co tady je. 50 nábojů mi dali. Ale já se tam chci podívat. A to je hezká grafika. Nemůžu ho trefit, protože je ve mně. Životnost. Tak daleko. Hele, no, oni počítali s tím, že sem někdo půjde. Třeba se sem dokonce má jít. Jsem umřel. Mám ještě život, jo? No. Já to zkusím doprava teda. Aha, on se tam musí jít. To i nám nejde, no tak to je blbý. Skrčit se nemůžu, já nemůžu dělat nic, já můžu jenom skákat a střílet. Proč jsem takhle blbě ukraje v obrazu, že nevidím vůbec dopředu? Oni si tady chodí přes zem. Na životnost. Naboje. No, když se nemůžu ani schejbnout, to je blbý teda. Musím rychle zabít. 83 nábojů, jo, sakra. To nebudu se četřit, tak tady asi to bude na životnost spíš. A na čas, jako vždy. Les. Co ještě žije? To bude žít asi furt, zkusím zdrhnout. Kde je? Pod zemí někde, že jo? A to vím. No jo. A sakra, co to je? Potřebuji tu životnost nutně. Já teďka nevím, jestli sem nebo tam, co to je. To mě asi zabíjí, když blikám, že jo? No, tam byla životnost. Díra. Životnost. Super, takže mi zmizela. Co s tímhle? No, to mě zabíjelo asi něco jiného. Životnost. No, škoda, že mi to nedalo plnou. Jo, já myslel, že to tam něco teče, ono to je, ona je trubka. Oni se na mě strašně daleko šáhají, tyhle ty chobotnice. Poslední kousky životnosti, no tak to už jsem, už je konečná. Už můžu střílet 88, no to nevystřílel, jsem chtěl říct. No tohle je asi poslední život. Si myslím, že tady budu muset tuhle první část můžu udělat tak, jak jsem ji udělal, to bylo dobrý. A pak jak půjdu doprava, tak tam musím začít asi hodně střílet i do slepa. Jsem jenom mrknul na to, kolik mám životnosti a už tady byl nepřítel přímo u mě. Jsou hrozně velký nepřátelé, mají hrozně velký dosah. A ještě zajíždějí do země.
Jdi pryč, sakra, nesleduj mě. Tak, teď já spadnu semhle. Mám plno. 95 nábojů. On skočil do země, jak to, že nevylez? No, tenhle vylez. Tohle, proto se teda vrátím. Jestli mi to úplně pomohlo. No, to je pěkný, ta grafika. No, tak tady asi končím, protože budu střílet pořád jenom v této úrovni, tak toho moc neudělám. Ale životnost plná. 64 nábojů. 90 nábojů. Zase se mezi živejma trošku, takže teďka předpokládám, že budu muset jít zase doleva, jo. A já jdu na schvál doprava. Jsem neměl skákat, měl jsem ho podejít. Do prčic, opravdu se sem nemá jít. Já jim uteču, no. Mám půlku životnosti, to je blbý. To je blbý. A už mám plnou životnost, tak se mi to líbí. Aspoň, že to hodně dává ty životnosti. Tady ty kytky pod vodou, to je super. Je to sice takový trošku vybledlý. Vypadá to jako nějaká digitalizovaná grafika. No, už mám zase půlku životnosti. A už mám zase plno. No, on je tady u země. Normálně ho vidím. Chtěl bych ho trefit, ale nemůžu s tím nic udělat. No. Když se nemůžu schejbnout. No, takže se teďka půjdu sem, že jo? Teď už jsem úplně dole, na dně. Si myslím. Sledujou mě, ale nedoženou. 90 nábojů. Můžu trošku preventivně dopředu střílet. Dal jsem si to? Jo. Půlka životnosti, to už začíná být kritický. A už mám zase plno. Tak se mi to líbí. Když už se začínám bát. A sakra, něco se děje. Ježiši. Co to je za susáka? Tady nemá cenu manévrovat. No co mám jako proti tomu dělat? Bombu jsem měl ještě. To mě nenapadlo. Ale myslím si, že by mi to taky nepomohlo. Takže celý znova, jo. To je dobrý teda. To je dobrý vtip. Vyleze mi to pod nohama. Teďka už asi takový štěstí mít nebudu, že bych tam došel, si myslím teda. Byl nějaký zázrak. Takže více než 99 nábojů nemůžu mít. Jo, hele, já můžu držet jenom a ono to střílí jak kulomet. No jo, tak to na toho bose bude lepší teda, než mačkat takhle pomalinku. Ale nevím, jestli mi to úplně pomůže. Třeba bych životnost, objednávám si. Ale chtělo by to celou životnost. To je furt málo. Furt málo. Ale lepší než nic. No, tomu se prostě nedá vyhnout.
Ne? Plná životnost. Konečně ta objednávka dorazila. Ten tady čeká, sedí tady. Jsem se mohl zastavit, ale bál jsem se, že na mě přijdou všichni zezadu, který za sebou táhnu. Takže teďka doleva. Počkat. Je to tak. Je to tak, že jo. Jsem teďka úplně zapomněl, kde jsem byl. Tady je životnost, tak si sem jdu. Nevím, jestli jsem ji vzal teda. Objednávám životnost. Plnou životnost. Špatně specifikoval objednávku. Tak, tak se mi to líbí. Skočím na hlavu život, teda ta čas jsem tady sebral. No je to teda zvláštní hratelnost tohleto. Takhle nechat si tady vraždit a furt si doplňovat životnost. Nechat si hryzat do noh. A do hlav. No ten životnost zatím zase mám. Nábojů mám taky dost. Či budu trošku šetřit na toho bose. Trochu ho skulometím. Jestli tam teda dojdu. Pak hodím bombu. Pak ho dokulometím, no ale to už bude po mně. No, se nedá moc manévrovat, teď tady chodím strašně pomalinku. Takže podle mě je lepší jenom stát na místě a střílet do něj. Protože stejně mě bude zabíjet. I když se budu snažit utíct. No a už to bude tady. Adversar věd. Tak. A je tady, a je tady, a je tady. Tam šel. Taky zalízá do země. 72 nábojů. Já ho sejmul, uf. Tak naštěstí neměl nějakou extra velkou životnost. Tak tohle byla první část a hned je tam boss. A teďka bude ponorka. No jo, level 2. Ježišmarja. Tak větší hráč. Nějaký letadlovce už bejt nemůže, než je tohleto. Kdyby tady byly jenom ty miny, tak by to ještě šlo. Ale oni na mě došáhnou, no a zase mi hážou ty životnosti, no. Tak ono je to asi tak udělaný. Že mám zabít, ale daj mi za to životnost. Asi jo? Ale nemusíš ve mně líst. No a když leze ve mně, tak co s tím udělám? To já nevím. No, já jim časem uplavu. No zatím žiju. To zvláštní, ale je to tak. Potřeba taky nějaký náboje, už je mám. Jsem chtěl šetřit náboje, takhle to dopadlo. Plná životnost. S tou životností ani nemám problém docela. Mám bombu. Musím na to pamatovat. Ale, dobrý. A hele, že bychom byli dál. Se to děje? Tohle zase tak těžký nebylo a bylo to hodně pěkný. Pěkná grafika. Aspoň jsem tam nemusel kombinovat 150 tlačítek. Stačilo střílet a skákat. A je, teďka už to bude asi
jako vždy. Wall Street, 1929. No dobrý. Počkejte, počkejte, co tady mám asi dělat? Je? Hele, no, jsem se dlouho nesmál teda. Náboje? Já jsem nějak asi tak třikrát tlustší než oni. Nějaký nepoměr tady to. Tady byly ve oknech. Ježišmarja, když se tady připravu na toho nahoře, když mi do toho líst. Tak, aspoň mi dal životnost, tak teď ho skopnu. No, tak jsem si ustal na střeši auta a odjel jsem pryč. Jsem to chtěl projet celý na tom autě, to by bylo dobrý. Proč nic? Bych musel nejdřív najít tlačítko na kopání, že jo? Tady jsem ho chtěl skopnout ve okně. V tom autě. No, když střílejí takhle sem tam, tak co si s tím mám dělat? To taky nevím teda. Hodinu se bude rozmýšlet, než si přijde pro smrt. No, jednu. Jo, dobrý. Jak to, že ho nepřejel? A je to krásně animovaný. Jak se tam rozhlíží. Krásně plynulý. Nějaký náboje. Ze všech stran. 24 nábojů, tak já budu asi střílet. No to zase kulometí. Vždyť já jsem střílel dřív. Bomba. Ježíši Maria, ten blbec. Zase tam brzdil hodinu. No, třeba by z tebe vypadla životnost. No, prdla jis. No, to nejde zabít. No ne. Ježiš, jak to? On se skrčil. Šmejte den. Toho netrefím už. Asi smůlu. No, trefí on mě. Ve vzduchu nemůžu. Nemůžu střílet ve vzduchu. A co tady s tím mám dělat, když střílej sem tam? Už vím. Tady se schovám. Au. Nejde. A můžu se ještě jednou připojit, tak se ještě připojím. No tady, když na mě střílej už z dálky, kde nejsou vidět. No, tak tohle bude horší. Nevím teda, proč se můžu vozit na tom autě. K čemu je to dobrý? Tak mě tady všichni zlapte, půl hodiny tady budu brzdit. Já tam nestihnu na tom autě si ani kleknout, abych mohl něco vymýšlet. Nic mi nedal. A nebo mi to hned dalo životnost.
Jo, bombu jsem mohl hodit. No, proč mi to nikdo neřekl? Dobrý, no, tak teď jsem omylem šel takhle šikmo, no, takže mi to se stálo půl životnosti. To ovládání, to je peklo. Pekelný, pekelný. Vlastně. No, takže na tom nemá cenu jet, to je úplně nebezpečný. Tady to nevím. No to bych musel jet na tom autě. Skopnout ho. Bylo zajímavý. Teď zase takticky. No, dělám 15 nábojů. To je o ničem. To by mi mohl něco dát. Chtěl jsem to zkusit rychle, ale... Tohle skopnu, tak mi dal životnost. Bomba. Taky mi dal životnost. Hele, tady byla vlajka. Tady vidím bombu. Ten v autě stejně nechcí. Nebudeš tady machrovat. Je. Ne, životnost mi zmizla. Tak mám další. Sakra. Životnost. No, semafor. No, já jsem viděl, že stojím blbě, že by mě stejně trefil. Ne. No, pomalu a jistě to jde. Zatím. Nevím, co mě čeká dál. Za překvápku zase. Plný dvě životnosti. Rychle za sebou. Jo, mám jednu bombu ještě. A tohle došáhnu leda z auta, že bych vyskočil. To byla reakce. Takže ho tam radši nechám. No jo, jenže on mi dojde čas, že jo, když se tady takhle rozkoukávám a jdu krásně v klídku. Asi vám ho tudy, takhle speciální akcí. Nechám to tam, protože on než zabrzdí. Hodím další bombu, mezi tím mě to 10x zabije. 7 sekund. Jedna. Mně to přijde, že to jde furt dokola. Mám nějak hodně životu. No ale teda nevím, co s tím. Že musím opravdu jet na tom autě. To asi ne. To se mi nezdá. Navíc takhle chcípnu. Třeba tu plnou životnost. Když ten než zabrzdí a otočí se, tak přesně v tom místě, kde on střílí, tak tam brzdí. A já hodím bombu, protože tohle nejde. Plná životnost. Hodím taky bombu, jsou tady 4.
A není to furt dokola, když tady je teďka semafor a ten tam předtím nebyl. Na začátku kousek. Já už myslel, že to akorát vyjde, takže asi nemyslet, ale vědět. Se nedá, kdybych ho aspoň viděl, než se tam objeví, že jo? Já ho sice slyším, ale tak... Chtěl jsem být akční. Teď jsem byl akční a bylo mi to k prdu. No. Takže tohle to teda nevím, jak se má dělat. Jako kdyby to nebylo na čas, tak ještě to pochopím. No takhle. No tak to je všechno, no. Teda, ale dostal jsem se dál, než jsem si myslel, protože tam v tom třetím levelu, nebo levelu, no prostě v té třetí části jsem už myslel, že tam už to nepůjde teda. Takže za mě je to hrozně pěkná grafika chvílema. Nebo většinou. Až tady na ten level. To je vlastně první, jo? První svět. Tak tam ta grafika byla taková hrozná, tady ten robot splýval s pozadím a bylo to takový celkově divný. Ale je to nějaká speciální grafika, podle mě asi digitalizovaná stejně jako ty postavy. Že to není kreslený, takže je to takový vybledlejší, takový hnusnější. Ale o to zajímavější zase, že je to něco jiného. Ty postavy jsou pěkně animované. To je paráda. A pěkně plynulý některý. Ty útoky teda, ty mojí postavy, když dává pěstičku, anebo nejhůř, když dává ten kop, to je úplně nepoužitelný. Ten normální kop, ten na zemi ještě jde, ale ten normální to zmáčknu, půl hodiny si počkám, než on kopne. Nebo ten ve výskoku, to je taky hrozný. Potřebuji někoho skopnout. A on, i když vyskočím, hele, nějaký další level. Když vyskočím a hned začnu kopání, tak on vylítne a začne kopat a když teprv je někde nahoře úplně a začíná padat, tak teprv dokopne a začne ten kop vlastně fungovat. Takže to je úplně nepoužitelné. Hele, podběrák? To ani nevím. A teď mě to nic nedělalo, když jsem dával pěsťovku a byl jsem skrčený. Zvláštní. No takže to intro a všechno to vypadá suprově. Ten boss, nebo vůbec a ta grafika ve druhém levelu, nebo světě, v ten podmořský svět, to bylo úplně super. No tady to. Tady toho jsem se teda bál, jak to bylo udělané s tou ponorkou, že ono je opravdu, to je ještě víc než přes půl obrazu. Takže to bude hrozný. Ale nakonec tam byly jenom dva nepřátelé proti mně. A bylo to udělané vlastně tak, že je tam hodně životností na sbírání, takže oni počítají s tím, že budu hodně ztrácet tu životnost. A zase si ji tam doplňovat, takže to je v pohodě. No a bylo to zajímavé. A ten level předtím, pod tou vodou, ten byl taky pěkný, tam bylo dobrý, zase, že nemusím používat 4 tlačítka, ale na druhou stranu jsem se nemohl ani skrčit, takže když tam byla ta chobotnice dole, a já jsem střílel tady nad ní, a ona byla tady, tak neměl šanci s ním nic udělat, maximálně zkusit přeskočit. Ale zase to bylo podle mě vymyšlený tak, že to tam s tím počítá, že mě budou zraňovat, tak mi to tam hází často ty lékárničky. No takže tohle, ta grafika, ačkoliv je taková trošku vybledlejší, tak super. Ovládání strašný. To jsem z toho mohl vykvíst tady v tom levelu, hlavně v tom třetím teda, kde jsem potřeboval být na kraji té plošinky. Dojít normálně na kraj a vystřelit tam. A když jsem došel moc na kraj, tak on se lek, že je tam díra a otočil se na druhou stranu a udělal krok zpátky. Takže já místo, abych mířil tam, kam jsem chtěl, tak jsem mířil přesně na druhou stranu. A když jsem chtěl zase udělat krok zpátky, tak on se zase lek a zase se otočil zpátky. No šílenost tohleto. No a ten třetí svět, nebo level, jak se museli vždycky úplně na druhou stranu, pak vjet výtahem nahoru, pak zase úplně zpátky přeskákat díry, zase vjet nahoru, zase přeskákat díry. A takhle asi 4 cesty. A pak jsem klidně propadl zase úplně na začátek. Tak to bylo úplně pekelný a myslel jsem si, že už to tam neudělám teda.
a nějakým zázrakem se mi to podařilo. A nejhorší na tom je ten čas, který tam ubejvá. Protože i když to je takhle pekelný, a i tady v tom posledním levelu, kam jsem se dostal, že tam střílejí ty nepřátelé takhle úplně nesmyslně za obrazem a já je maximálně slyším, ale nevidím je a musím tam nějak čekat, až bude chvíle a ve správnou chvíli vyskočit a skopnout je. Tak i to by šlo. I to padání na ten úplný začátek by šlo, i když tam je to hrozně otravné. Kdyby tam nebyl ten čas. Ale když ještě musím spěchat a ty nepřátelé, třeba když bereme ten level na začátku, mají delší ruce, delší nohy, vůbec to nechápu. Já mu chci dát pěstí, netrefím ho a on mi pěstí dá. A ještě mě odstrčí a může mě schodit dolů tou díru až na začátek, že jo. To je taky velmi zábavný. No tak to je peklo. Takže kdyby z toho odstranili ten čas, tak by to ještě šlo. Ale takhle, růza. Když už náhodou přijdu na nějakou taktiku, jak by jsem se mohl posouvat dál, tak mi dojde čas. No ale i tak jsem to nějak zvládl, což jsem se teda divil. A ještě něco tam bylo. S těma nepřátelema. Jo, že se tam znova objevujou, no, to je taky strašný. To je druhá nejstrašnější věc po tom čase. Ten čas to zabíjí úplně. A to, že se tam objevujou znovu nepřátelé, tak to je jenom hrozně otravný. Kor zase v tom nejproblematičtějším levelu, kde člověk spadne zpátky a ještě by třeba měl šanci to tam znova proskákat. Ale když se tam znova objeví na celý té cestě ty nepřátelé a já už mám vystřílený náboje, vyházený bomby a ještě je tam mám mlátit pěstičkama nebo těma nohama spodníma, no tak to je hrůza. Ta spodní noha je dobrá, že ty nepřátelé na mě moc nemůžou. Ale zase musím čekat, až oni přijdou ke mně, takže zase je tam problém s tím časem. Jinak bych si teda na ně počkal, no, až všichni přijdou, zabiju je a zase je to v klidu. No, ale když já potřebuji spěchat, tak potřebuji k ním udělat pár kroků a to se s tou nohou na zemi dělá blbě. No. Taky to trošku jde, ale s tou pěsťovkou je to lepší, ale to je zase nebezpečnější. Víc riskuju, že mě trefí. No, takže škoda, no. Protože vypadá to rozhodně pěkně. No. Ty animace, některý, obzvlášť toho četníka, tak to bylo parádní, jak je to krásně plynulý. No, ale ten čas a ty nekonečno těch nepřátel a ten šílený level design v tom, na tom začátku, to úplně zabilo, no. Zas na druhou stranu, kdyby tam nebyl ten čas, tak by to úplně nezabilo. Byl by to jenom blbý, ale furt by to šlo. No škoda, no. Kdyby tam ten čas nebyl, to by šlo ale načítovat možná. Bych měl nekonečno času a pak bych to mohl projít. No, každopádně dám tomu hodnocení průměr, no. Ale určitě zajímavá hra. A jenom teda nevidím tam moc šanci na to, abych se dostal dál. Kdybych to hrál teďka znova. A 8 hodin v kuse. Tak opravdu, protože kvůli tomu času, že se tam musí spěchat, tak že bych se dostal dál, vůbec nevidím jako možný. No a když tohleto ta hra má, takovýhle faktor u sebe, no tak je to hodně blbý, protože pak už tu hru nechci hrát. Kdyby tam ten čas nebyl, tak bych jenom tato změna, zmizet čas, tak bych viděl, že mám šanci se dostat dál. To bych se možná ještě dostal, jo? Protože jsem tam umřel na čas. No, ale takhle už vůbec jako nemá smysl to hrát znova, protože to tam přidává hroznou obtížnost do toho. No a já vidím, že jsem si neposunul kameru a koukám na to takhle z dálky celou dobu. No. To je hrůza. Takže já to vypínám. A půjdu vylosovat hru na příště. Což máme tady. Timecopu odstraním. Dáme si sem platformy. Tady Robert si navýšil povýšení platformy a změnil ji na Mega Drive ze SNESu, myslím. Takže to bude mít 46. Díky za podporu. Mě to úplně překvapilo. Jsem se úplně lek. Co to, jak to? Nikomu nedochází tady
posílení platform a najednou další příspěvek. Takže já to nejdřív odečtu. A teďka můžu losovat platformy. Tak co to bude příště? Bude to Lynx. Takže já se něco z Lynxu. Odstranit, přidat, zvětšit. No. No hele, toky, to znám z hracích automatů. To jsem nikdy moc nehrál, ale vždycky se mi to líbilo. Dostal jsem se asi do druhého levelu. Nebo tak nějak. Tak na to jsem zvědavý, jak to bude hratelný tady na tom. No. A potom ještě dva náhradníky, který jsou vlastně jenom tak pro nic za nic, protože toky je parádní hra. Funkční. Rampage. Rozbíjení paneláků. No, to by mě taky zajímalo, jak to tady vypadá. Taky dobrá hra z automatů. A druhý náhradník. Power Factor. Tak to neznám. To nevím. Takže vylosováno by bylo. Tady se můžete podívat na odkaz, na kterým najdete seznam všech mých videí. I způsob, jak mě můžete podpořit a zároveň získat nějaký odznak tady pod kameru s nějakou schopností a s vaší přezdívkou. A ještě si můžete vybrat platformu, kterou můžete posílit. Ta se bude častěji losovat díky tomu. Nebo si pořídit hru na přání, kterou zahraju bez losování. No a příště tady mám na Lynxu toky. To je opice, je to opice vůbec? Myslím, že jo. Myslím, že je to nějaký člověk zakletej do opice. Nebo něco takového to bude. Možná. A zase na Amize je hra. Apidia, tam je zase člověk zakletej do vosy. A nebo Super Frog, tam je člověk zakletej do žabáka. Zajímavý věci tohleto. Dobře, no tak za opici budeme hrát. Rampage to nebudeme. A Power Factor to ani nevím, co je. Takže opičáka dáme příště.